odstartováno. Pane Lonco, slyším, jak to bouří. Neladí znovu, pojď, pojď, pojď. Takže zatím nám tady běží jedna štafeta za druhá, se musela vrátit při překážce, nevadí. Na tom, domácí je vždycky troška nervozity. Ano, ta se ukázala i teď v tom při překážce. Jsou tam chybičky, to je tím domácím prostředím. Pojďme na hadice, všechny do sebe poslechli. Zapojení na rozdělovač nádherný. Trefí tu prvnici, tak teď jsem zvědav. Rozhodčí stojí samozřejmě blíž.